Tak, dobrý večer. Dobrý večer vám tady ve studiu televize Barrandovy, vám u televizních obrazovek. Vítejte u politického kabaretu. V němž je pouze na nás odhalit jako takové ty, já to tady nazývám, politické šašky. A že jich je. Myslíte, že socani jsou ztracený? Že mají 5% a ve skutečnosti vůbec nikoho zajímavého ve vedení jako nemají, jo? Jenže to se velmi mýlíte. Ty se mýlíš. To byla ironie, milý detektore. On s tím má problémy, s tou ironií. On to nepozná, když jsem ironický. Každopádně, byť se ČSSD bude mít problém dostat do českého parlamentu, což teda vypadá, jedno je jistý. Jejich ministr Tomáš Petříček chce odzbrojit celý svět. No fakt, řekl to v novinách. On si teď myslí, že je jako hrdina, že má jako našlápnuto na světovou kariéru. Nejen moře po kolena, taková Praha je pokotníky. To je, je to skvělý. A Tomáš Petříček se tímhletím stává Miss ČSSD. Miss ČSSD. Hejte, ne, já to měl jako rozmyšlený tohleto. Když se díváte na jakoukoliv soutěž krásy, tak samozřejmě, že nejvíc nás zajímá pány promenáda v plavkách. Normálně. Takový ty řeči, co ty slečny dělali, když byli malí a vždycky chtěli být miskou a tohle to tak jako přežijeme a už se těšíme na tu promenádu v plavkách. Proto tu promenádu v plavkách vždycky dávají až na konec, aby nás udrželi jako celou dobu poslouchat ty řeči, co si ty misky myslej o věcech a tak. A oni si většinou toho moc nemyslí. Oni jim řeknou, že když se jich na cokoliv jako zeptají, že mají říkat něco, čím nic neskazí. Takže vždycky říkají, že chtějí světový mír. Jo, že nechtějí, aby na sebe lidi byli poškliví, aby nebyly války a chtějí buď světový mír nebo pomoci dětem. To jim, to, hele, proti obou dvou nemůžete nic namítat. Kdo by nechtěl mír a kdo by byl zlej na děti, že jo? A oni takhle vyklouznou ze všech těch investigativních otázek, jo. No, všechny misky prostě chtějí světový mír. A Tomáš Petříček podle mě taky nechce nic zvorat, když už je ministr a místopředseda. No tak chce světový mír. A vy se mu smějete. Takový misák Petříček, světový mír. Láska, žádná nenávist. Dva ironie. Kdo to zase šteloval, ten detektor? Když má pípat, tak nepípá. Když nemá, že jo, tak na mě vřeští. Já hlavně vidím, jak takovej Petříček, jo, volá tomu Kimovi, to, což je největší ohrožení toho míru, co on chce. Ten Kim, to je Severní Korec, to je blázen, to je úplný blázen. Představte si, že teď holandský celníci zabavili 90 tisíc flašek ruský vodky, který směřovali k ním do Koreje a prej jsou pro Kima. A on, no a je opravdu, a on kouří cigarety, Kim, tam lidi umírají hlady, tam nemají co jíst, on kouří cigarety Yves Saint Laurent, což jsou nejdražší cigarety na světě a jedna krabička stojí 1000 korun. A tak? No fakt. A posílá si pro stejky do Japonska a pro kaviár do Iránu. A takovýhle je to člověk. No jo, ale je to největší ohrožení světového míru. Tak si pojďme názorně ukázat, jak by to asi vypadalo. Až náš Tomáš, jo, zavolá Kimovi. Jo. Já si tady vemu Toma a zkusíme vytočit Kima. No, nazdar, Kime, prosím tě. Tady Tomáš, jo, nepamatuješ. No, hele, já jsem ten maňásek tady jednoho šíbra z ČSSD, jmenuje se Pochy, a to je jedno. K věci, jo. Já jsem kromě toho ministr zahraničí Česka. Jo? Jo. A nutně potřebuju, aby si zničil všechny severokorejský ty vaše jako atomový zbraně, rozumíš? Já totiž chci ten mír, jo? Proč? No proč? No tak já jsem se tak jako
rozhod, jo? Jako světový mír, to je dobrý, ne? Ty, nic neskazíme. No, jako zničit, no. A ne, nedělám si pr... To... Ale ne, já vím, kdo jsi, nezlob se tím, já vím, kdo jsi, no. Tak ne, nekřič, to bude, počkej. Ne, já jsem politik, dobrý, čes. Jo, jo, cože? Jako, že už tady je ten špion? Je antracitem, jedem, kde je... Halo, já chci ten mír, já nechci umřít, jau! No, tak. Takhle to dopadlo s tou snahou, Tomáš. Já si myslím, že Tomáš to nezvládne, ten světový. Já bych teďkon vystoupil z role Tomáše Petříčka po tom hovoru. Ne, ten hovor, jako, jak jsem tady udělal to au, tak to bylo tak, jako, že ten agent už tady, on to tak dělá, ten Kim, když ho nikoho nemá rád, tak ho nejdřív vyexpeduje z té Koreje a tam ho zabijou. No, no. Ale nebylo to nejhorší. Nebylo to nejhorší. Já jsem si takhle hrál jednou na Kalouska, Topolánka a Paroubka. A to bylo horší. Bylo to těžší. Já jsem totiž dobrý herec. Já nejsem herec. Já se snažím. No dobře, tak si z toho dělám trošku srandu, no. Ale toho Kalouska jsem zvládl bezvadně. Každopádně je to fakt vtipný. Představte si, jak Petříček volá taky Putinovi, Trumpovi a do Indie, Pakistánu a všechny zve do toho zablombovaného lidového domu, jo, aby je odzbrojil a tam to s nima... Ne, počkej, a on, to je pravda, jo. On opravdu řekl do novin, že chce svolat konferenci o odzbrojení světa a na tu konferenci chce pozvat Trumpa, Putina a čínského prezidenta a ostatní jaderné mocnosti, Indy, Pakistánce. Problém akorát je, že o tom ví ten Petříček, jenomže o tom neví ten Putin, Kim, Pakistánec, Ind a už vůbec o tom neví Donald. A nejhorší na tom je, proto si z něj dělám prču, jo, nejhorší na tom je, že když se novináři, když tohleto slyšeli, ptali Andreje Babiše, jestli to ví, tak co byste řekl? Neví. Andrej o tom nevěděl a to se chystal za Donaldem. A tomu tam mohl říct Donaldovi, hele, Done, měl bys přijet do Lidiáku, on ti to tam, Tomáš, vysvětlí. A nic. Víte, podle mě, dělání světového míru je maličko těžší, než o něm mluvit do médií. Jo. A další politický zářez té abstraktní kategorie mělo by se je na světě. Jo, mělo by se odzbrojit svět. To je takový vrchol. Já jsem ještě jako chápal, že říkali, mělo by se zlevnit bydlení. Mělo by se dostavět D1. Měla by se dostavět železniční síť. Měly by se zavést vysokorychlostní vlaky. Měla by se zlepšit kvalita výuky. Mělo by se zlepšit zdravotnictví. Mělo by se postavit... A tak, takhle bych mohl... Helejte, náš čas je omezený. A místo toho, aby oni se věnovali něčemu, co by se dalo aspoň trošičku uchopit, tak vymysleli, mělo by se odzbrojit svět. No. Helejte, ale upřímně. Proti tomu nikdo nemůže nic mít. No, to je bezvadný. Tak jen se obávám, aby nenastala fáze 2. Tedy, že náš ministr Petříček bude ty zbraně jako zničit sám, když oni nepřijedou o tom debatovat do toho Lidiáku, aby z toho nebyl nějaký potom opravdu malér, protože oni by nám ho třeba jako zabili. A on teda má takhle blbý nápady, ale tohle bych mu nepřál, že pojede ke Kimovi mu to tam rozmontovat. No, pojďme raději dál. Mám tu pro vás něco velkýho, velkýho. Je tu takový vrcholný, velký, slavnostní okamžik České pošty. Mám informaci pro všechny, kteří se někdy smáli České poště. Takže mám informaci pro úplně všechny, kteří se teď na televizi dívají. Informaci, která vás donutí se omluvit a uznat, že Česká pošta
je naprosto skvělá, technologicky naprosto jinde než většina pošt na celý země kouli. Nech mě domluvit, detektor, nech mě domluvit, jo. Uvidíš, že Česká pošta je fakt jinde. Česká pošta konečně doběhla své konkurenty a předběhla je o velký kus. A vstoupila skoro do budoucnosti. Je to skoro sci-fi, vážně. Zatímco jinde na světě pošta, v Americe prý, v Kalifornii, pošta doručuje balíky dronama. Jo? No, protože všude na světě pochopili, že jak si lidi teď objednávají ty věci po internetu, tak je někdo musí doručit. A to je velký kšeft, protože takových balíků každý den jsou miliardy. Lidi furt čím dál tím víc nakupujou přes internet. A ty pošty všude na světě vydělávají větší a větší prachy na těch balíkách. Takže vydělávají i takový prachy, že mají ty drony a jediná pošta na světě, která na tom nevydělává prachy, ona na tom prodělává prachy a nechce to dělat, je Česká pošta. Protože jinak by si tu službu balík do ruky nikdy nezřídili, protože nikdy se jim nepodařilo ten balík do té ruky doručit. Nikdy. Podle mě oni mají sofistikovaný plán, jak lidem vysvětlit, že nikdy nesmí nic posílat Českou poštou, protože nikdy to dodají ruky a vyklidí prostor nějakému jinému pošťákovi, který to dokáže. Ale počkejte. Teď vážně, v čem? Teď to byla kritika, ale to všechno je, už je mrtvý. Přišla totiž věc. Poslouchejte. Já si vemu konfetovač, slavnost. No, jsem měl ty narozeniny, tam zbylo. No, a pojďme si to ukázat a udělíme si ten okamžik slavnosti. Tak já vám to konečně řeknu. Česká pošta. Já to jenom doplním, jo. Česká pošta přijímá peníze, jo, že složenkou dobírky a tohleto. Oni přijímají peníze a taky je vyplácí, když vám složenkou někdy peníze to. A když platíte složenky, no tak jim musíte dát taky peníze. A nebo chcete, nosíte tam, že jo. A oni, já se úplně jde mráz po zádech, já se klepu. Oni řekli, že ty peníze jim můžete přinést i jako na platební kartě. Že můžete na poště složenku zaplatit kartou. To půjde, tak já myslím, že slavíme. Já myslím, že slavíme. Vážně, to se děje. Lidi, je to průlom. Podívejte se, je to průlom, který nám závidí třeba... Oni závidí v Eritreji nebo v Gaboni. I když teda těžko říct, možná tam se kartou platí už nějaký pátek, ale nedá se to pověřit. Tak to můžu říct. Nám to závidí v tom Gabonu, protože to nikdo neví, jak dlouho to tam funguje, že jo? Možná už tam třeba 15 let, to ne. To jsou zlá slovíčka. Česká pošta je samozřejmě první poštou z rozvojových zemí, která tuhle tu službu přináší. Takže potom, co si na poště, kterou používáme, jestli tam jdem vyzvednout balík nebo poslat peníze, jsme prošli fázi, že si tam můžeme koupit šampon, los, umělohmotný bagr třeba a další spousty zajímavých věcí, tak jsme došli k tomu, že tam můžete platit ty složenky třeba v horizontu dvou desítek, set let. Dojdeme k tomu, že pošlete dopis a on přijde. Třeba za 2-3 dny. Jo? Takže buďme rádi zatím za tu kreditní, tu platební kartu. Hejte, tak mě napadá. Uvažovali jste například o tom, že je naprosto mimořádný taky to, že na České poště mají elektriku. Myslím, že to... Važme si placení kartou a že mají elektriku na poště, protože je to výborná instituce. A já teda doufám, že
se Češi omluví za všechny pomluvy České pošty. Až budete příště na poště platit kartou balík do ruky, který už po 43. do té ruky nepřišel, ne, do ruky, ale je na té poště, kam vy musíte dojít. A hledejte na tom pozitiva a slova omluv. A teď na závěr mi dovolte ještě jedno. Z celého srdce, upřímně, pogratulovat České poště za mimořádný technologický pokrok a dovolte mi malou oslavu. To je pro Českou poštu. Slavíme, slavíme, slavíme. Velký den. Velký den. Velký den pro nás, občany. Malý den pro poštu, protože podobných technologických zázraků nás čeká desítky. Omlouvám se, jestli vám zalehly uši a zaneřádil jsem vás konfetama, ale Česká pošta si to zasloužila. Tak, pojďme dál. To je jak Liga mistrů. Znáte ty ukázky fotbalového stadionu, kde jsou zasypáni jaksi vítězové těma konfetama a ti poražení odcházejí se svěšenými hlavami. Já se vlastně teď stydím. Stydím se za to, že jsem si dlouhodobě dělal srandu z České pošty. Jejího nejvyššího šéfa Jana Hamáčka, což je ministr vnitra. Ono to z nějakého důvodu, ta pošta, spadá pod ministerstvo vnitra. Já nevím, proč. Těžko odhadnout, proč je zrovna pod ministerstvem vnitra. Já jsem se koukal na internet, na webové stránky ministerstva vnitra a řekl jsem si, že tam bude nějaký sofistikovaný důvod, že tam bude těch podniků víc. A není nic, jenom pošta. Těžko říct, proč. Nevím, ty ostatní podniky státní jsou na ministerstvu financí a z nějakého důvodu Česká pošta tam není. A já si vlastně to beru zpět a proto odcházím tak jako ten poraženej na tom finále Ligy mistrů a ty konfety vítězů jsou tady pro Českou poštu. A já bych se chtěl vrátit nebo pokračovat u dalšího podniku, který vedou naši čačtí politici. Tentokrát spadá pod ministerstvo dopravy a jmenuje se České dráhy. Ono se teda někdy říká, že to ČD není Český dráhy, ale čekáš dlouho. Ale to jsou slovíčka poškliví. Kromě toho zpoždění mají teďkon vlaky, český vlaky, ještě jeden problém. Pořád do sebe bourají. Já nevím, ale my máme v hlavě všichni, že jezdit po železnici je jako bezpečný. Že ta kolej je kolej a že není tak těžký zabezpečit, aby na tu kolej nejel nikdo proti. Na tu samou, když hned vedle je ta kolej, kde má jet. Jo, rozumíte? A proto si myslíme, že se nám tam nemůže nic stát. Moje babička vždycky říkávala, jeď vlakem, nejeď tím blbým autem. Lidi jezdí jako blázni. A moje babička měla vždycky pravdu. Vždycky. Jenom tohle jí nějak nevyšlo. Pojď, ono to neplatí. Bouraj, pořád. A já tak pojďme to nějak vysvětlit. Protože všechny velké věci mají většinou jednoduché příčiny. Všechno začalo tou takovou zvláštní kauzou, kdy ujel vlak z Martinic do Velkého Meziříčí sám. A ten strojvedoucí opravdu běžel, ale už to nestihl. Takže on jel sám. A tady jsem... to se stalo, bohužel, jo. Ale naštěstí dobrý, jo. Ono nějak to samo zastavilo. Jo, ale možná jsem zlej, protože třeba je to... Když jsme u toho pokroku těch státních podniků, jak máme tu poštu s tou kartou, tak třeba je tohleto další pokrok technologie, kdy dráhy už budou mít vlak bez toho strojvedoucího a šlo jenom o testovací jako jízdu. Jo? Když můžou v Američani mít samořídící se auta, tak Češi budou mít samořídící se vlaky. Že ten český inženýr přišel na samořídící se lokomotivu. A navíc to je to levný.
žádný investice do těch technologií a to, že jo. Český lokomotivy jsou tak inteligentní, že sami se řídějí. No nejsou, ale tohle to bylo v tom meziříči. No, no počkat, ono to není lež. Oni se fakt řídí sami, aniž by chtěli. Já takhle třeba léta jezdím na snowboardu, jo, na horách. To je to prkno. Ale nemůžu říct, že bych byl úplně expert. Jo, jako sjedu kopec, to sjedu, nesmím jezdit moc rychle, to a dost často se teda vyflákám, jo. A můj syn na tom jezdí jako dobře. A on dělá různý triky. Třeba říká, že udělá 360, to je jako, že na tom snowboardu vyskočí, otočí se a spadne zase a jede dál. Tak já jsem takhle se vyflákal, sedu dolů, on tam už na mě čekal, že to... A já říkám, hele, já jsem taky udělal 360. A on povídá, fakt jo. A já říkám, no, ale nerad. Nedopadla, ten dopad nebyl předpisovej, ale tak takhle to je s těma vlakama, no. A následně, jak on odjel ten vlak sám, tak to do té lokomotivy skoro napál strojvedoucí protijedoucího vlaku. Což by bylo teda průs***, ale ten naštěstí ten tam byl a koukal. Takže rychle zastavil a zastavil opravdu 34 metrů od to, víte, co by to bylo za průs***, jo? 30. No a hned další den se při posunování na nádraží v Českých Budějovicích, tak už Švejk tam měl problém. Na nádraží v Českých Budějovicích, že jo. Se srazily dvě elektrické lokomotivy. Jo. No jo, no, tak prostě stane se. Ale stejně mě nejvíc baví, jak to České dráhy jako vyřešili. A tamnější vedení si řeklo, že všechny tyhle ty jako bouračky a incidenty jsou varevný a tu sérii chyb je třeba řešit. A radikálně tomu jako předcházet. A to mimořádné jednání na tom ministerstvu dopravy bylo minulý čtvrtek a bylo úspěšný. No tak, jako nebylo to úplně nějak tohleto, ale jen co to skončilo totiž, to jednání, přišly další tři karamboly vlaků. Za dva dny, hned v neděli se o kousíček, zase o 30 metrů skoro srazily vlaky na Smíchově a v pondělí do sebe už nabourali opravdu lokomotivy v Ronově. Ale lze mluvit jako o štěstí, že tam nebyly žádný jako mrtví. No a hned v úterý to do sebe napálili vlaky v Brně a tam už se teda opravdu zranilo 21 lidí. A byl tam vrtulník a záchranka, já nevím kolik sanitek a tak. A 250 lidí museli z těch vlaků jako evakuovat, jo. Oni to teda prej nebyly vlaky Českých drah, ale vypadá to, že na kolejích teda začíná být nebezpečno. Trochu dusno, víc jak na té D1. No ale tak oni, já myslím, že oni na to udělají komisi. Udělají nějaké jako zasedání, jo, kde ty moudrý inženýři se poradějí, jo, a nějak to vyřešejí. Čím jsem si teda mimořádně jistý. No, abych teda pravdu řekl, já jsem si jistý tím, že udělají tu komisi. Že to vyřešej, to si jistý jako nejsem. Ale hejte, takovou další komisí nemůžete nic zkazit. Jo. A já bych teď chtěl pohovořit o další dobrý věci, která se povedla nemocnici v Ostravě. A která by mohla být super i pro naše politiky. Takže napřed ta super věc, a to super teďkon bez ironie. Nemocnice v ostravských Vítkovicích zařídila seniorům pokoj následní péče ve stylu 60. let. Jo. Oni to udělají takhle. No ne, tak oni, seniori mají někdy problémy s pamětí. Ne, to je opravdu, jo, problémy s pamětí, trošku ta senilita. No jo, to prostě čeká všechny z nás. No. A oni tam dají babičky a dědečky a oni si vzpomínají na svoje mladé léta. Ta kulisy, ty kulisy, ne, to je bez ironie, ty kulisy jim to připomínají a oni se začnou rozpomínat a paměť oživovat. Prostě se jim vrací vzpomínky, protože obejváky v 60. 70. letech takhle nějak vypadaly všechny podobně. A prý to opravdu funguje. Ty babičky, dědečky, které už mnohdy rezignovali a prostě tu hlavičku už tolik nepoužívají, tak najednou se vzpomenou, začnou se usmívat, začnou si jim vybavovat vzpomínky a tak. Takže si myslím, že je to docela dobrý nápad. Určitě to vymysleli jako šikovní psychiatři a psychologové. A v té Ostravě to funguje. Teď bez ironie.
No a teď ta ironie, jo. Já jsem to chtěl jenom ukázat. Tohle je to docela dobrý. A teď ta ironie, jo. Teď ten politický přesah. Dokážete si představit aplikaci téhleté idei, která na seniory funguje v Ostravě, jo. Na všechny ty český politiky, který se dlouhý léta jako rochní v tom svým politickým bahníčku a u toho korítka a tam u toho mlaskají. Víte, jak to myslím? Jako, že všem těm klukům, který si dneska hrajou na ty čestní politiky, jo, jak to s náma myslí, dobře, by se udělali jako kulisy z 90. let, kdy to tady jako vedli, jo. To byste čuměli, to by byla show. Jak by všichni vzpomínali, co jsou zač, jak by se vybarvili. Dokážete si představit, jak by to bylo skvělý, kdyby jsme třeba do kulisy 90. let posadili třeba Mirdu Kalouska. Jak by ve vzpomínací místnosti, jo, si uvědomil své historické poslání v politice a začal by okamžitě krást a volat. Musíme dodat armádě padáky, co nejhorší a to, co nejdražší. A takhle my si tady žijeme. Tak hezký večer.